Jak přesvědčit seniora k návštěvě lékaře, když se mu tam nechce? To je na herecký výkon celé rodiny, protože pokud někdo něco nechce, tak se strašně špatně motivuje k tomu, aby chtěl. K lékařům obecně seniori chodit nechtějí. Už z toho důvodu, že hodně často si tu svoji nemoc, problém nechtějí připouštět a rádi by se viděli trošičku jinak, než jaká je realita. A k lékařům prostě jim přichození připadá zbytečné. Rodinám samozřejmě způsobují nelehké chvilky a jednoduchá cesta, jak kohokoliv přesvědčit k čemukoliv, neexistuje. Takže pokud se vám podaří odvést pozornost, pokud se vám podaří namotivovat člověka nějakým způsobem, je to výborné, někdy se podaří, někdy ne. Zkusíme si předvést situaci, jak by situace vypadat neměla, jak určitě se vám nepodaří seniora přesvědčit k návštěvě a potom si zkusíme ukázat tu druhou situaci. Babi, prosím tě, zase tady ležíš, nejseš nachystaná. Na 9:00 mám být u doktora. Teď to víš, když jsme si to opakovali několikrát. Já fakt nevím, jak ti mám pomoct, když se takhle prostě nenachystáš a nespolupracuješ se mnou. A já nepotřebuju pomoct, mě je dobře takhle. A už, ne babi, už jsme se o tom bavili, víš sama, že zapomínáš, už prostě to není já dobrý. Já zapomínám. No jasně. Já vůbec, se o tom bavíme pamatuju pokaždé... Ne, ne. Ne, to není, babi, to není možné. Teď se o tom bavíme pokaždé, když já tady jsem. Jak ti mám pomoct, když prostě nechceš? Ale já nepotřebuji s ničím pomoct. Babi, já se s tebou nebudu bavit, já dneska nemám čas, na 11:00 mám... Víš, já tě nepotřebuju. Teď klidně můžeš jít, já si tady ležím, mě je dobře, já nikam nejedu, já nepotřebuji nikam jet. Babi, další kontrola bude až za 3 měsíce. Jaká možná kontrola? No k tomu doktorovi, ke kterému jakýmu jsme objednali. Babi, já fakt jsem na tebe naštvaná, já prostě nevím, jako jak ti to mám vysvětlit. Jsme objednali na 9:00 k doktorovi, už jsme se o tom bavili, sama si s tím souhlasila, teď se ti to najednou zase nelíbí, máš pocit, že nepotřebuješ doktora. Já jsem se vůbec neobjednávala žádnému doktorovi, já s tebou nikam nepojedu. Babi, hele, vůbec ne, nic, ne, se nikam tebou, nejdu. Ne, já se s tebou o tom už nebudu bavit, pojdeme prostě tě převlíknout. Ne, já se nebudu, nebudu se převlíkat, proč? Proč se mám převlíkat? No prostě pojď, já se s tebou prostě, ne, já už na to nemám, já se s tebou prostě nebudu o tomhle bavit. Pojď prostě, ne, převlečeme tě, jedeme no, k tomu doktorovi. Ale já nejedu k doktorovi, vidíš, já nepotřebuju k doktorovi, ale mě nic není. Vidíš, že zapomínáš, bavili jsme se o tom, teďka prostě najednou nevíš, to je prostě čím dál horší. Ale já nezapomínám, já si všechno pamatuju, já vím, co bylo před 30 lety. No před 30 lety jo, ale teď ne. No to, já nejedu k žádnému doktorovi, nepotřebuju nic, prosím tě klidně běž, ať stíháš všechno, já nic nepotřebuji, že se tady lehnu, že za 3 měsíce lehnu, ale nic prostě no, nevím. Výborně, takhle to dopadne. Tak, to je scénka jako z hororu. Touto cestou rozhodně ničeho nedosáhnete. Babička nám pěkně leží schoulená v posteli, naštvaná, vnučka pláče ve vedlejší místnosti a lékařská kontrola propadá. Nedocílili jsme vůbec ničeho. Stejná situace, babička se chystá k lékaři, na 9:00 má objednanou kontrolu, vnučka ráno přijíždí, myslí si, že babička už bude připravená a zkusíme si ukázat, jak by komunikace vypadat mohla. Babi, dneska máme, ahoj, dneska máme tu kontrolu, ty ještě nejsi nachystaná. Proč? K doktorovi jedeme, já tam potřebuju zajet, já tam potřebuju něco vyzvednout, jo? A tak a tam musím já? Uděláme si to jako takový výlet, no. Zajedeme k doktorovi a nějak si to zpříjemníme. Co ty na to? Jak? Něco dobrýho třeba? Chtěla bys? Třeba tu zmrzlinu, co máš ráda, že bychom se zastavili do cukrárny? Ať to stíháme už za chviličku, ale my budeme nechce muset... Mně se taky nechce. Ale prostě a musíme, pan, no, pan doktor prostě potřebuje se mnou mluvit, potřebuje něco vyřešit. Abych tě u toho ráda měla, víš, to bude jednodušší. A tu zmrzku dáme. A tu zmrzku dáme hnedka potom. Jo? No tak jo. Tak po cestě to vezem. No tak pojď, tak tě oblečen, tak a... No já si na to úplně zapomněla. No vidíš, no, to je z banana. Nevadí. Tak, toto bylo hodně zidealizované a zkrácené. Velká většina debat takto šťastně úplně nekončí. Každopádně tento směr je výborný. Ukazuje se, že křik, nervy
a tak nic nezmění. Chce to změnit taktiku, chce to hledat opravdu v přesvědčování nějaké cíle, co by se mohly i té babičce líbit. A je-li babička mlsná, tak zmrzlinka je výborná volba. Je dobré samozřejmě zkusit naznačit tu roli, že babička je důležitá pro vnučku. Je to důležité proto, aby jí dopomáhala u toho lékaře. Ne, že vnučka přijde a přikáže, ale babička má vytvořený pocit, že je důležitá, že opravdu k něčemu je a že ta návštěva toho lékaře pro ní nebude stresující. Největší problémy obvykle nastávají při návštěvě psychiatrie. Starší ročníky mají psychiatrii stále jako tabu, návštěva psychiatrie je pro ně trauma a cítí se ponížení. Je potřeba na to myslet. Není to, dneska je situace diametrálně jiná a lidé, psychologi, psychiatry mají úplně na jiné úrovni, než bylo běžné třeba před 30-40 lety. Takže seniorům ten přístup nemůžeme vyčítat, ale je potřeba eventuálně to vhodně vysvětlit. Pokud to nepomáhá, tak zkusit tady nějakou tu metodu změny motivace, změny cíle a toho zaměření, od ten vztek a takovou tu nechuť malinko odbourat a zkusit se zaměřit na něco jiného.